Ahoj. Takže tady mám takovýhle dvě konstrukce. Bacha. A napadlo mě, nebo ne napadlo mě, musím prostě přehodit ty kuřata sáme z foliáku sem. Tady mám takovýhle starý pletivo. Tady slepice vyzobaly plast, takže budeme mít plastový vajíčka. No, bohužel no. Tak já jdu na to. Au. Tak proběh i odběr, už to nezaostří. Jau. Bacha na to. Tím to tady takhle dole. Možná to dám takhle přes. No a jednoduše střelím. Mám to křivý, super. Střelím. To bylo trošku napnutý, že slepice hlavně mi jde o to, aby se tam nedostaly slepice. Že jo, protože to by bylo jako nepříjemný. No, nebudu to moc jako řešit zase, protože tady to by mělo být jenom přechodný řešení, jo, nemělo by to být nějak. Ještě uvidím, jestli třeba tady nedám křepelky, mě napadlo. Ale jako asi ne, tady. Teď tady tou MDF-kou nebo Sololit tomu říkají, nebo tak nějak, tak udělám takhle boky, takový kurníček nebo takovou, aby si měli kam zalíst, by na ně netáhlo, a tady z té spárovky udělám podlahu. No a měli by tady přežít, si myslím, já nevím, týden, to ne, 14 dní nebo tak třeba, no, až budou aspoň tak jako půlka aspoň, no, co jsou také slepice, aby je prostě nějak nezmasakrovali. No, takže jako, hele, žádná hitparáda to není, nic nádhernýho úplně bych v tom nehledal, ale asi účel to bude plnit, takže to mi vlastně stačí. Fakt na tu chvíli, co to budu potřebovat, tak dobrý, no. Tak já to nacvakat, pak vám ukážu hotový výsledek. Jenom to vlastně nabouchám a to je vše. Jinak, co to blbne? Mám tady takovejhle jakoby kurníček, nebo řekněme tomu, jak chceme. Fakticky nekoukejte prosím vůbec na žádnou jako estetiku, jo, nebo krasotinku. Je to spíchnutý teďkonc jenom na, říkám, 14 dní, nevím, než dorostou do půlky tady slepic. Takže takhle to mám hotový. A teď už jenom si nesu teda tu sechu, proto jdu a je to hotov sonc.
ještě pak musím pro hobliny, nasypujem sem vlastně hobliny a to je všechno. Nebo slámu. No něco si jim dám, aby jim nebyla zima. Měli by být tak nějak krytý, že jo. Takže a snad teda jako mrznou už nebude. A budou si mít dobře, no tady. Tak to mají hotový teda. Koukám, tam je docela tma, ale no se nedá úplně jako svítit, no. Jsem čekal, že to bude jako víc prosvětlenější. Ale teď to vlastně ještě chytím na... Tu je tady velká díra. Doufám, že mi tudy neproleze kuna. Chytím to na 2 šrouby teď. A vlastně to necháme na 2 šroubech. Tady to zatížím cihlou, nebo tady asi dáme to ztracenko jedno, by to bylo jako zatížený, nemohl to vítr zvednout. A no, těch 6 tady bude asi si myslím v pohodě. Je, blesk, už je tma. Tak kuřátka jsou přestěhovaný. A mají teda vodu, žrádlo a teda doufám, že půjdu tady do toho kurníčku anebo venku. Ještě jim sem dám asi... Ježišmarja. Tak mohlo. Ještě jim sem dám bedínku. A snad sem vlezou, no.